Sí, ¿no? Und 125. 425.
Weißchen. Dann muss ich dann was. Oh, ich will nicht mehr lassen.
wieder daheim im Bett, ne?
I'm big black. Sí, por si. Salam. Too free. A já, jo, co jsem měl jako já? I
Nice read. Flip. It's your flip. Three would be nice. You have. Yes. Thanks. Pare? Co jsem měl? Pare? Ček 9, to je na 90. Já bych to koloval samozřejmě, ale kdyby nebyl online, tak bych ho koloval. To dobré, no, to je moje pay jump. No, no proto, jsem, proto jsem to nedal. Jo. Nice hand, nice read, nice spot. So much is coming there. Jak už je sobě do na flopu, no to jako desítka. Ne, počkej, na flopu desítka. O, na flopu, no. To máš pěkně. Bez rany runnerů. Bez rany runnerů. No vidíš. Nechci nic vidět. Ale co je na river? Nic. Ne. Wow. Takový sakal. Já už nechtějem řekať, bo já už jsem viděl, že to eso bude. Dobrý hráč. Budeme se vidět ještě kajcony. Tak, ty jsi tu přijímal. Thank you.
Hayeswood. 8. Check. I
Again Ace 9? Ja. No. Oh, Ace 8. Oh. Maar zien wat daar Ace 9 had. Ik mag weer dat zien. 7. Nice hem. Ja. Nice bro. Thanks. Good game. I
this prize in the deal. Show. We can show. Well, what a deal is. Deal. Yeah. Can make a deal. Yep. Yep. Well, yeah. Okay. Moment. I suppose.